Pepe přestoupil z Lille do Arsenalu. V dnešním videu si ukážeme jeho začátky ve Francii, srovnáme ho s Hazardem, řekneme si, zda to je nejlepší křídlo v Premier League a ukážeme si i ideální sestavu Arsenalu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradition TV. Mimochodem, nedávno jsem natáčel video na hřišti, odkaz máte v popisku, tak na to určitě mrkněte, je to fotbalová challenge, je to i s trestem, kde se jeden z nás plazí přes celý fotbalový hřiště, takže odkaz v popisku, mrkněte na to. No a do komentářů napište váš názor na přestup Pepeho do Arsenalu. Ale teďka už pojďme na to samotné video. Pepe je původem z pobřeží Slonoviny, odkud ale jeho otec emigroval v roce 1995 do Francie. Co se týče herní kariéry, tak v dětských kategoriích začínal jako brankář, ale jeho tým pravidelně vyhrával rozdílem třídy, takže se Pepe v brance nudil, tak jednou požádal trenéra, zda by si mohl zahrát v poli, no a hned střelil branku. Od té doby začal přemýšlet, že by hrál pravidelně v poli, no a ve 13 letech se přesunul do pole a jeho vzorem byl Didier Drogba. Každopádně to, že hrál v brance, mu pomohlo lépe pochopit chování brankářů, čehož dnes využívá při střelbě v zápasech. Může tak lépe předvídat, jaký pohyb brankář udělá a podle toho se zachovat při vlastním zakončení. Ostatně je to krásně vidět na jeho statistikách. V první sezóně v dresu Lille střelil 14 gólů a na dalších 5 přihrál. O rok později, což byla minulá sezóna, se prosadil dokonce ve 23 případech a na dalších 12 gólů přihrál, nebo respektive připravil pro své spoluhráče. Dostal se tedy na dvouciferné číslo nejenom při vstřelených gólech, ale také v asistencích. V skutku fantastický počin, který v minulý sezóně dokázalo jen naprostý minimum hráčů. Je opravdu nutno podotknout, že 10 gólů dal z penalty, což neznamená, že by to bylo méně cenný góly, pouze přidávám jako informaci, abyste měli kompletní přehled, že přece jenom 10 gólů bylo z penalty. A ono, když má takovýhle statistiky, tak se úplně přirozeně nabízí srovnání s Edenem Hazardem, který tohle léto Premier League naopak opustil. Pokud však porovnáme jeho s Pepem, zjistíme, že Eden byl přece jenom ještě trošku někde jinde. Sice vstřelil o gol méně, konkrétně 22 vstřelených branek, ale přidal stejný počet asistencí. Myslím 22 asistencí. Ano, 22 asistencí, 22 gólů v jedné jediné sezóně. To už jsou naprosto jako neskutečný, neuvěřitelný čísla. A přestože už samotné statistiky a čísla Pepeho jsou obdivuhodný, tak Eden byl ještě na vyšší úrovni. Samozřejmě v Premier League už na podobné čísla nedosáhl, přesto ale patřil dlouhodobě k nejlepším hráčům v Anglii a prakticky ve všech sezónách výjima jedný, kdy to byla opravdu výjimka, tak on patřil k tomu nejlepšímu, co Premier League mohla nabídnout. Přestože ale Pepe jeho čísla nedosahuje, tak je to pro Premier League obrovská posila a potenciálně může zaujmout jednu z hlavních úloh po Hazardovi. Samozřejmě je tu Sterling, Sané nebo Salah Mané, takže konkurence je obrovská, ale pokud Pepe naváže na své výkony z Lille, tak je šance, že se k téhle smetánce přiblíží nebo dokonce i připojí. Nemyslím si tedy, že by měl být úplně nejlepší křídelník v Premier League, ale podle mě má potenciál patřit do top křídelníků a být v Anglii jeden z těch nejlepších. Co se týče jeho pozice, tak tady asi není potřeba nějakým způsobem dlouho debatovat. Jinde než na pravém křídle ho uvidíme jen velice těžko a já ho sice v manažerovi přeučil na levýho křídelníka, ale nic takového neočekávám v reálném fotbale. Arsenal, myslím si, že v Arsenalu bude zkrátka nastupovat z pravého křídla. Teďka je ale otázka, jakým stylem Arsenal bude hrát. Osobně bych to viděl na rozestavení 4-3-3 s tím, že se Auba přesune na levý křídlo. Nejsem úplně fanouškem Auby na levém křídle, ale abychom dostali ze současného kádru maximum, je to asi nutnost. V momentě, kdy do klubu přišel Pepe, tak vidím jako naprostou, asi nutnost je to správné slovo, využívat formaci z křídly. Během léta jsem ještě nahrával video o Arsenalu, kde jsem říkal, že bych si dovedl představit, že by hráli bez křídel, ale to bylo ještě před příchodem Pepeho. V momentě, kdy přišel Pepe jako křídlo, tak tady asi není moc o čem přemýšlet a formace 4-3-3 by mohla být ideální. Auba vlevo, Pepe vpravo a uprostřed Lacazette. Zároveň na křídle je k dispozici ještě mladík Nelson a zkušený Mkhitaryan, takže možností mají dostatek a to ještě prodali Iwobiho do Evertonu. Když si uvědomíme, že Iwobi z poloviny zaplatil příchod Pepeho, tak to není vůbec, ale vůbec špatný obchod. Teď ale nastává otázka, jak složit střed zálohy, protože když se podíváme na Arsenal, tak ano, mají tam nějaký střední záložníky, ale
přece jenom v porovnání s útokem to má klesající tendenci. Z mýho pohledu ale v základní sestavě určitě nesmí chybět Torreira, na pozici defenzivního záložníka podle mě nemá v Arsenalu konkurenci. Teď už Anglii zná zase o něco lépe, takže by se mohl výkonnostně ještě o kus posunout. Každopádně určitě hrát základní sestavy s tím, že by uprostřed hřiště neměl chybět ani energický Guendouzi. Oni dva nabídnou Arsenalu defenzivní stabilitu, zvlášť s přihlédnutím na to, že v obraně posílili minimálně, co si budeme povídat, a potřebovali by tam další hráče, tak si myslím, že budou potřebovat i pomoc od záložníků. Takže proto volím dva spíš defenzivní ladění záložníky, přestože Guendouzi běhá po celém hřišti, ale svým napadáním, svou energií a svou poctivostí dokáže pomoct obraně. No a potom tady máme třetí postředního záložníka, kdybych viděl někoho kreativnějšího, někoho, kdo se víc tlačí do finální třetiny hřiště a zároveň je schopný nějakým způsobem zrychlit hru, dát finální přihrávku, a vybíráme z dvojice Willock a Ceballos. Já osobně bych preferoval Willocka, který je odchovancem klubu a podle toho, co jsem v několika zápasech viděl, tak má potenciál hrát v základu a případně se můžou se Ceballosem točit, ale vzhledem k tomu, že je to zkrátka pořád mladý kluk s obrovským potenciálem a já v něm vidím to, že by okamžitě mohl nastupovat v tom základu. Neříkám, že bude, ale má tam určitě ten potenciál a samozřejmě záleží na dlouhodobých výkonech. Jo. Tam u těch mladíků je největší problém, že oni nedokážou dlouhodobě se udržet na té top úrovni. Ono jde o to, aby celou sezónu byli na top úrovni. A to je největší problém u těch mladíků. Otázka, dokáže tohle Willock? Nejsem si úplně jistý. To je zase výhoda Pepeho, který už je o něco starší, neříkám, že je to nějaký stařík, ale už mu prostě není 19 a má něco za sebou. A to je hrozně důležitý, protože, OK, na jednu stranu se bavíme o tom, že Francie, Anglie, jsou to jiný ligy, samozřejmě Anglie je mnohem kvalitnější, takže bude to mít náročnější. Zároveň hraje ale v dobrým klubu, takže ty podmínky jako nemá špatný, jenom to pro něj bude složitý z toho pohledu, že přechází do jiné země, musí se adaptovat, stál hodně peněz, bude na něj obrovský tlak, protože to největší posla Arsenalu za hodně dlouhou dobu. A teďka je otázka, jak se s tím dokáže vypořádat. Na druhou stranu už prostě něco zažil ve fotbale, jo. Není to mladý kluk a má výhodu oproti Willockovi, na kterýho zase ale nebude vyvíjený takovej tlak. Takže uvidíme. Mně se líbí takový mix prostě mladých hráčů právě ve stylu Willocka nebo Nelsona a potom hráči středního věku, ať už to je Pepe nebo Torreira a podobní hráči, a potom takový ty starší, abyste tam měli někoho zkušeného. A tohle zase může suplovat Auba, Lacazette, případně Sokratis v obraně. Jo. Takže líbí se mi takovýhle mix, kde můžete spojit generace a mít tam starší hráče, mladší hráče a tímhle způsobem to propojit. Myslím si, že to je jako ideální chemie. No, dalším otazníkem je obrana čtveřice. Pravý bek je asi jasný, tam v momentě, kdy bude zdravý, tak nemá Bellerin žádnou konkurenci. Uprostřed hřiště bych preferoval dvojici Holding Sokratis s tím, že uvidíme, jaký bude mít vliv příchod Davida Luise, ale asi bych se úplně netlačil do dvojice Luis Sokratis, protože mít dvojici třicátníků uprostřed obrany v základní sestavě není úplně ideální do budoucna. OK, třeba najdu sezonu v pohodě, ale v momentě, kdy máte v týmu Holdinga, tak si nemyslím, že je to potřeba. Já celkově příchod Davida Luise vůbec nechápu. Jo, podle mě je v klubu úplně navíc. Já to chápu z jeho pohledu, protože v Chelsea by nehrál, pod Lampardem by pravděpodobně byl až čtvrtý stoper a on chce v jeho věku primárně hrát. Z jeho pohledu to chápu, nechápu to úplně z pohledu Chelsea, kdy si myslím, že oni ho měli prodat spíš do zahraničí, zbytečně posílili svého rivala, ale zároveň to nechápu ani tolik ze strany Arsenalu, protože já si myslím, že on by posílil klub momentálně na jednu, maximálně dvě sezóny, ale co do budoucna. Takže já si zároveň, OK, kdyby byl vedle ní Holding, tak úplně v pohodě, ale už je tam Sokratis a nemyslím si, že Luis by byl lepší než Sokratis, nebo dal Arsenal víc než Sokratis. Takže jo, je to taky vyvážení a mně to úplně nepřijde ideální tenhle přestup. Jo. Jediný, co by mi dávalo smysl, tak je, kdyby hráli na tři stopery, což je pravděpodobně i důvod, proč ho Emery přivedl, aby měl tuhle taktickou variantu k dispozici, protože v minulý sezóně několikrát na ty tři stopery hráli. No. No a potom na levýho beka bych zvolil Kolašinače, ale na druhou stranu, vzhledem k příchodu Tierneyho, bude záležet taky na jeho výkonech, protože je to hráč s obrovským potenciálem, ale zatím bych pořád ještě preferoval Kolašinače, který už v klubu něco odehrál a patří k nejlepším bekům ligy, no a směrem dopředu je naprosto nezastavitelný, takže
Z mýho pohledu příchod Pepeho posunul Arsenal o level výše, jedná se o rozdílového hráče a pravděpodobně jednoho možná z nejzajímavějších hráčů téhle sezony, ale to musíme si ještě chvilku počkat, uvidíme. Vy mi dejte do komentářů vidět, co si myslíte o příchodu Pepeho, jaká je vaše ideální sestava Arsenalu s nově příchozími hráči, koho byste preferovali například na levém beku, na stoperovi nebo uprostřed zálohy, protože v útoku je to asi jasný. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.